Zapomněl jsem samozřejmě udělat tady to uvítací video na nový kanál, takže nedivte se, že jsem momentálně tady ve studiu u Lipa. Pokud Lipa nesledujete, určitě ho sledujte. Já vás tady vítám na mém novém kanále, který se jmenuje Mory v akci. A proč jsem tohle udělal? Chtěl jsem tak nějak jako rozmezit, jako mám Mory Twitch, Mory, tak Mory Twitch tam dávám jenom se střihy ze streamu alias reakce a tak dále. A na Mory ho dávám herní videjka a vlogy a tady ty píčoviny jako mixer, challenge a cokoliv jinýho. A právě proto jsem si řekl, že bych to mohl rozdělit. Že bych vlogy a věci, co dělám IRL, mohl udělat tak, že to dám na vedlejší kanál, který je právě tady ten. Tady ty největší bomby teď budou vznikat tady na tom kanále, takže určitě tady zanechte ten odběr. Nechte tady like na to videjko, ať se to dozví všichni lidi, hlavně to sdílejte mezi přátelé. Pokud máte nějaký kamarády, co mě taky sledují, budu to velice rád. Dneska jdem natáčet s jednou TikTokovou legendou, takže doufám, že v sobotu hned vyjde videjko, takže buďte na sobotu ready na první videjko oficiálně na tomto kanále jako velký videjko, ne tady to uvítací. Chtěl jsem hlavně udělat uvítací videjko, abyste věděli, proč jsem udělal tady ty změny. Pokud tady ten kanál samozřejmě zase nepoběží nějak dobře, tak to nějak ukončíme a zase půjdeme zpátky na Moryho, ale já doufám, že mám úžasnou komunitu, úžasný lidi a že jim nebude vadit ta změna kanálu, spíš je to potěší. Sem jste přišli nejspíš buď z mýho Twitche, Instagramu a nebo hlavně z mýho YouTube videjka, kde jsme právě naskladňovali hackery s dvěma úžasnýma autama. Pokud jste neviděli to videjko, tak určitě ještě běžte na můj hlavní kanál Mory a tady to si stopněte, protože teď vám to vyspoileruju za 3, 2, 1. Měli jsme tam jako dodávky Porsche 911 a Lambo Huracán. Takže takovýhle píčoviny právě tady se tady společně s klukám budu snažit dělat tady tom kanále, takže buďte na to ready. Za poslední půl rok jsem nebyl moc aktivní z důvodu toho, že jsme tady s klukama sháněli kontakty, se kterýma právě budeme dělat tady ty neuvěřitelné blbosti a píčoviny, na který se velice těším. Jedna důležitá věc je, že se hodně věcí změní nástupem nového měsíce, alias 1.7. Čekejte jednu z největších bomb tady na tady tom kanále, kanále Mory Twitch a tak dále. Všechno se změní a doufám, že na mě nezavřete a že právě za tady tu změnu budete rádi. Nic, nebudu vás zdržovat, já děkuju mnohokrát, že se koukáte i ten úvodní videjko, budu moc rád samozřejmě, když se kouknete do popisku, máte můj merch letní, budu moc rád, když se ho pořídíte. A tam samozřejmě taky hackery, taky budu moc rád, když se je pořídíte, tady sice jsou plechovky. Plechovky my neděláme, ale klidně si je kupujte, jako furt lepší než nějaký jiný produkt, protože vyjde vás to 10x levněji. A tak, díky moc, napište mi komentář, budu to velice rád, protože potřebuji vaši zpětnou vazbu ohledně mýho rozhodnutí, je znova píčovina, a nebo ne. Mějte se krásně, zdar!